Dámy a pánové, naším dalším a velmi vzácným hostem je pan Petr Korda. Já bych chtěl Petrovi poděkovat, že byl tak laskav a přišel k nám do pořadu, protože je v Praze velmi krátce, po velmi dlouhé době, asi po 4 letech, že? Ano. A jsem o to víc rád, že aniž by to možná Petr věděl, já jsem vedle něj řadu let hrál tenis na Slavii Praha. Hned tak mě je ctí, že si mě pamatujete, Petře, já si vás taky pamatuju a já vám tady musím, já už jsem to řekl tady do nějakých novin, ale musím vám to přiznat ještě, já jsem s kolegou Niederlem hrál tenis. A vždycky jsme říkali, že u vás je přece na první pohled vidět, že vám to nejde. A že ten otec s váma ztrácí čas jenom v rámci té lásky otce a syna. A do toho vždycky, když se vykřik třeba, nebo něco jste se vztekal, tak já jsem ještě říkal, ještě je labilní. A když jste pak byl druhý na světě, tak jsme s tím kamarádem říkali, že člověk se občas plete. Ale na druhou stranu, možná nemáte představu, co hodin jsem hrál vedle vás. Úplně jiný tenis. To je možný. Ale vy si to teda pamatujete? Určitě. Jo, já ano. Jsem tam tak jako rekreačně, já hodně se sestřičkem Jedličkou jsem hrál taky. S tím já jsem strávil hodně času na kurtě. Hodně času? No jasně. On hrál s váma? Ano. Jako, kdo neprošel stříčkem Jedličkou, tak tam nic neznamená. A vy jste hráli taky o prachy jako my? Hráli jsme o peníze, ale on mě nikdy nevyplatil. No tak to on mě... On dával takový ty tušky. Ne, to my jsme... Jo, ty tušky, to jsme... No. Ale mě je vyplatil, ale my jsme spolu ještě dělali toto, teda začal on. My jsme dali o 10 korun na 2 vítězný, ale tam nešlo o to, to nebylo tak strašný, jo, těch 10 korun. Bylo to hnusný, ale nebylo to tak strašný. Ale on ještě dělal to, že tu 10 korun vzal, říkal, ježiš, ta je nádherná. A teď ji jako líbala, tu si dám, ne, dám ji sem, ani tam ne. Čili on vám z toho udělal opravdový utrpení. Takže proto se člověk bál s ním prohrát. Nemluvím o tom, že když jste servíroval, tak vám dělal, že projíždí vlak nebo houkala sova. Takový. Ale na druhou stranu, jak vy na to dneska koukáte třeba, my teď budeme hrát Davis Cup, že jo? No. Vy jste léta trénoval Radka Štěpánka? Tak léta jsem ho trénoval, 9 let jsem byl, ne trénoval, ale byl jsem kolem něj. Kolem něj. Teď jsem se na krátkou dobu k němu vrátil. Jo. A prakticky za po Davis Cupu se střetáváme v Americe. Budeme pár dní spolu trénovat a on odjíždí na asijský túru. A dneska myslím, že by losovali, dostal jsem od něj textovku, že začíná, tak... Začíná on, jo. No jak to vidíte, teď máme teď... Možná jednu z posledních šancí trošku. Viděl jsem Berdycha, jak hrál výborně v Americe a myslím si, že má v dobrou formu, že by trefil by i mouchu. Takže ten hraje moc dobře a když dají se Štěpcem dají debla dohromady, no, tak vidím to na 3 body, ale, jo. Ale ta Argentina je těžký soupeř, jelikož diváci a... No, hraje, no že se hraje tam, že jo, a rozhodčí, že jo, pod tlakem. Já nevím, já jsem tam nikdy nehrál. Ne? Ne. No váš největší asi turnaj je ta Austrálie, ne? Jako ve vašich vzpomínkách, bych řekl. Tak pro mě asi největší turnaj to je určitě, ale jeden z nejdůležitějších byla Pardubická juniorka. Jo. Tak člověk, já se strašně rád vždycky vracím na ty svoje ty začátky a jo. Když jsem v Pardubickou juniorku vyhrál v 16 letech, tak člověk prostě zjistil, že může něco znamenat, protože tou juniorkou procházelo řada významných hráčů a mi se to podařilo v 16 letech, byl jsem jeden z nejmladších a myslím, že Ivan Lendl taky vyhrál v 16 letech a v tu chvíli jsem si říkal, no, může se to možná povést. Co byl takový první šok? Pamatujete si to, když jste tam přijel takhle poprvé ven jako mladý tenista z Česka? Tak největší šok byl ty hráči, jaký tam přijeli třeba v autěch a já jsem si mohl koupit maximálně McDonalda s pomfritama a k tomu kolu. Takže ten začátek opravdu byl velice šokující a když jsem vyjel na první satelit, když mi bylo, já nevím, 19 let, tak přivezl jsem domů jeden bod z toho turnaje, ale přivezl jsem si asi o 5 kg míň. A ještě jsem dostal potom od tenisového svazu jsem dostal flaster za to, že jsem se nevrátil do 48 hodin. A proč jste zhubnul o 5 kg? Protože jsem neměl tolik peněz, abych mohl si to dovolit.
Ale já mám něco jiného. Já jsem, jak jsem včera přijel, v noci jsem nemohl spát, jsem chodil po bytě a jsem si říkal, co bych vám přivez, protože vím, že vám jako sportovci tady vždycky vám tady nechají nějaký dárek. A teď jsem zašel do takové černé místnosti, já tomu říkám, a našel jsem tam svoje rakety, které vlastně jsem za svou kariéru od svých 16 let, vždycky jednu důležitou, nebo pár jsem si jich nechal. No a teď jsem to vlastně otevřel, byl tam na tom prach a našel jsem tam jednu raketu, s kterou jsem zahrál jsem svůj poslední zápas. Svůj poslední? Ano. Jako v životě? Ano. V roce 2002, když jsem hrál v Bosnu, jsem hrál veterány. Ne, tohle je pro vás. Ježiš, to je krás. Tohle je pro vás, abyste teda mohl trénovat ten tenis, aby se to mohlo zlepšit. Je už to takový dědeček, možná tenisový, protože ta technologie šla někam jinam. Máte to. Tu gratulaci nepřipravil nejlíp. Máte to i s mým jménem, i s podpisem a máte to i krásný. Za kolik je raket bylo za moji kariéru. Já myslím, že to je cena nejdřív. To by byla levná. To by byla hodně levná. Kolik těch raket bylo vyrobeno? 1765. Tak to já vám moc krát děkuju a já udělám takový to tenisový. Ať vám přinese štěstí. Děkuju moc krát. O tom my jsme vedli vždycky velký dohady, jaký vliv má raketa na tu kvalitu naší hry. A my jsme si kupovali s čím dál větší hlavou, teda pak jedlička už měla takovou tu, co měla hlavu takhle územně celou. Že už bylo jenom málo místa, kde ho nešlo trefit. Ale stejně to nemělo klíčový dopad. Ale říkal jsem si vždycky, že ty tenisti, oni mají pak připravený v tašce ty rakety, že jo? Ano. Ale to, i když mu to nachystají, může se stát, že tam sáhne, vezme další, ona je nějaká blbější, nebo jiná trošku? Na nebo to, tohle, abych, tady... Já vám to řeknu tak, já jsem byl na to divnej. Jo. Protože než jsem si vybral, řekněme, 6 raket, s kterýma jsem hrál, tak jsem jich prošel třeba 80. Ježiš. A kdo jste to dělal? No, hodně dlouho, protože každá raketa jsem cítil jináč a potom jsem zjistil, že nejlepší je ty rakety upéct mezi říjnem a listopadem, protože je nějaký vzduch, který má nějakou speciální funkci na ty rakety. Že ten výplet vám vyhovuje nejvíc období říjen? Ne, ta raketa. Ta raketa? Potom ta raketa se dělala, že se dělala kosmetika tomu, že se to muselo nastříkat. Neposílalo se to do Číny, ale já jsem to měl rád, když mi to dělali v Německu, jak mi to dělali v jednom v shopu na autech, kde mi to nastříkali. A potom ta raketa se dovažila, což vidíte tady, to závaží, aby mě více táhla. A plus bylo ještě přesně udělaný silikon, který byl rozstříkaný do těch raket. Takže to byla taková malá alchymie. Protože ta raketa naše, těch profesionálů, je úplně jiná, než hrajou normální lidi. A vy jste takovýhle puntičkář? No, to je důležitý, ne? Jo. A jako celý svým založením jste byl takový asketický jako hráč tenisový? Já jsem musel mít věci připravený správně, ne, já jsem neměl rád, když mi někdo motal grify na rakety a musel jsem je mít u sebe, nerad jsem je dával těsně před zápasem, takže to vypadalo, protože to byl ten váš nástroj, který může vás dělit o to, jak vy jste říkal, o to jedno balonu, jestli jste nahoře nebo dole. No a řekněte mi, jak se dneska díváte, to je 14 let nebo kolik, na vlastně závěr té vaší kariéry v rámci těch dopingů. Vy jste vždycky k tomu byl takovej odmítavý a nikdy jste nechtěl k tomu říct víc, než že jste to nic nebral, ale tak dneska, dneska je to skoro 15 let. Je to, no. No, jako člověk, jako sportovec se s tím nikdy nesmířím. Protože ne protože neznám prostě tu odpověď, proč a jak. Mm. Jako člověk jsem se dostal hodně za to a myslím si, že vždycky se říká, že se něco stane proto, aby ten člověk si uvědomil, co je v tom životě důležitý. Mm. A musím říct, že bylo to těžké, byly to dny, kdy jsem nespal, nemůžu najít tu odpověď, možná je dobře, že ji asi nikdy nenajdu. Ale pomohlo mi to jako být takovej, který jsem dneska. Že jsem spokojený a vím vlastně, o čem ten život je. Protože ten tenis nebo ten sport, někdy to je taková nafouknutá bublina. Tam přiletíte, oni vás odvezou pěkným autem do toho hotelu, potom se po vás tady hrajete turnaj, jedete do dalšího. A ten život potom najednou zjistíte, že je o něčem jiným. A řada těch sportovců po té kariéře, jestli je takováhle nebo onaká, tak někdy to zapojení do toho života není tak jednoduché. Prostě ty novináři tam nejsou, jo, není tady to talk show. Není tam to talk show. No. My právě bereme lidi až po letech takhle. No já... Ne, ale tak nám je to samozřejmě ctí. Druhá věc je,
že on je nad tím teda vždycky ohromný otazník a druhá pravda je, že záleží, jak se to interpretuje a pamatuju se, že pokud to o vás, tak po vás šli ohromně teda. Tak ta doba na to nebyla připravená, ta doba dneska je někde jiná a já můžu říct, jak se, když si člověk vždycky přečte nějaké ty diskuse, jak tam potom těm sportovcům jako dávají jako takové ty ťavky, tak někdy to není zrovna příjemný, ale já můžu říct, že jsem v té kauze udělal jenom jednu velkou chybu. Hmm. To bylo to, že jsem nechal vlastně mluvit za sebe ty právníky. A ty vlastně, že moje žena mě říkala, abych promluvil, abych řekl tak, jak se cítím, protože já jsem vlastně vyhrál dva soudy, když jsem se s nima soudil. A na mým dopingovým specimentu tam nebyl ani můj podpis, ale prostě jsem prohrál a s tím už to nikdy nevrátím. Já vím, ale tam přitom byste měl ten rok, já nevím, 9 dopingových zkoušek nebo co, že jo? No, možná i víc. Nebo i víc? Možná i víc. No, čili z toho je jasný, že jako to nebyla věc, kterou byste si nějak pěstoval. Ale druhá věc je, ona na to nikdy nepřišla taky odpověď v tom smyslu, já nevím, jak se, vím, že vy jste vždycky říkal, já nic nebral, že jo. Já, ale kdyby pro mě našli alkohol nebo slivovici, tak to jo. Tak to jo. Ale já prášky to a tyhle ty věci, to je. To nebylo vaše. To není moje forte. Když už jste u toho, to se jako dá se trošku dát, třeba až tam prdlo, teda nemyslím v téhle době v Česku teď, ale... Ale já když jsem včera jako chodil po tom bytě, tak já jsem našel jsem tam slivovici z roku 1936 a přemýšlel jsem, jestli bych jí třeba nepřinese. Jo, no u té je výhoda, že víme, že je čistá, ale... To já vím, no. Teda doufejme. Ne, ale že třeba dát si štamprle před zápasem, to nejde. To ne, ale jak já jsem vždycky měl období, když jsem se jel podívat do sklípku. Člověk si musí taky pustit to druhou stranu, protože nemůžete hrát jenom ten tenis a nešlo to. Chci taky trochu žít. Já jsem měl možnost jezdit na Moravu mezi normální lidi a ty mě jako... Jezdil jsem i na Slovensko a pro mě to bylo, mě tam nebrali jako tenistu, ale mě tam brali jako jedno ze svých a to bylo neskutečné, protože říkám, ten život, já jsem v tu chvíli žil v té bublině. No řekněte mi, proč třeba, vím, že jak říkáte, že se motáte kolem Radka Štěpánka, proč třeba netrénujete tady juniory nebo? Tak já jednoho trénuju a to je můj syn. No ale tady v Česku, proč tady nepůsobíte jako u tenisu? Nebo... To já nevím, to byste se musel zeptat. Tady těch toho tenisového svazu našeho. Tady tenisového svazu a takže... No ty dobrý hráči, slavný český, by bylo fajn, kdyby tady jaksi tak... někoho trénovali, nebo... Kdyby to fungovalo jako... Nebo kdyby to tady, bylo, o českých hráči? Jako ve Francii, kdy vlastně veškerý ty bývalí hráči pomáhají tomu svému svazu, ale... No. Ta doba se změnila, možnosti byly jiné a těma otevření těma hranicema. Dneska převážná většina z nás tráví větší část roku v zahraničí. No dobře, ale tak byste se mohli starat o český hráče v rámci jejich pobytu. Já ten zářez mám, já jsem prakticky vzal Radka, pomohl jsem tomu Radkovi otevřít ten svět, o čem ten tenis je a myslím si, že ne, mně se to pomohlo, hlavně tomu jemu se to povedlo. No, že byste si teď vytipoval nějakého 16-letého juniora? Na to jsem tady krátce, ale podívám se na to. No, se teď ozvou. Opravdu? Když tohle uvidějí, spolehněte se. A budete mi dělat manažera? No, to se nějak domluvíme. Dobře. Dobrý job. Petr Korda! Těším se s vámi za týden na skanu, buď tady v divadle Archa, nebo u televizních obrazovek, anebo na YouTube. A pokud se budete dívat, budete hodně